Tak vybaví se mi super chvály, u kterých můžu cítit boží přítomnost a pořádně se vyřádit. Na ICF líbí chvály. ICF je prostě pro mě taková pravidelná dávka prostě jakoby boží lásky a prostě při těch chválách prostě můžu prožívat, jak mě Bůh miluje a tak. Tak ICF je pro mě místo, na který se těším vždycky celý týden vůbec, než se tam dostanu, na všechny kamarády, na chvály, na ten úžasný pocit být s Bohem a prostě to tady miluju. Na ICF se mi nejvíc líbí, že tu můžu skákat. Můžu skákat. No, tak mně se tady nejvíc líbí hudba, potom perfektní kázání a taky to, že se tady můžu setkávat s živým Bohem, což je úplně nejlepší. Prostě, že je to netradiční církev a že tady je Duch Svatý, že to je prostě to je svoboda. To se mi líbí nejvíc. V ICF se mi líbí to, že je tady svoboda, je tady pohoda, lidi jsou tady svobodní, prostě milují Boha, milují Ježíše a já myslím, že to je paráda, ne? O tom to je. Je tu svoboda, radost a boží přítomnost a to je to nejsilnější, po čem každý z nás touží, tak proto jsem tady. Mně se líbí skvělá atmosféra, která tady je, hudba a myslím, že tím můžeme oslovit hodně mladých lidí a získat i pro Ježíše. Tak asi určitě vyslyšený modlitby a potom přátelé domov. Mně se tady líbí nejvíc ta kapela, takový krásní kluci. Tak ICF je pro mě energetická církev, kde je skvělá hudba a super lidi, živý kázání a je to tady fajn chodit. Že tady je uvolněná atmosféra a že prostě se tady dá úplně v pohodě chválit Boha a nemusím se za to stydět.